Vítám tě u dalšího týdne a u dalšího weekly vlogu. Já běžím, protože nám došla věc z Ryshopu na 92, docela zásadní. Je tam zásadní změna. Ukážu vám, jak to tady teďka vypadá, rychle, ať vidíte. PSK to furt stojí, 15 to furt stojí, super čeká pořád na Patrika. Patriku, došli nám nějaké díly. Kdo pozná, na co to je, tak zjistí, co chystáme. Bude to mega, já se na to brutálně těším. Brutálně se na to těším. Začal jsem makat na želvě, to jste myslím viděli, ale že přehozené sání, protože si myslíme, že už je tam dané originál sání z mojeho zetka, protože já si myslím, že to dělalo ten bordel kvůli tomu, že ten hřib byl vlastně tady hned a nasávalo to horký vzduch, takže teď by to měl být cajk. To jsme si ukazovali, že je to vyřezané a vlastně v minulém weekly jste viděli, že nám Peťa dal jeho rám bývalý, montovaný, takže ten půjde dozadu pěkně. Co se týká Haníka, čau Haníku! Jak se máš? Jak to jde s Tigem oproti minulému týdnu? Mnohem lépe. Krištof tě předběhl, že? Teď mě předběh, no. Tohle dělal Krištof. Já mu zase předběhnu zpět. Jo? Co děláš? Snažím se teď, jo, trubky na vodu. Protože my budeme na Zetku, no hej, úplně tisíce změn prostě se stalo. Na Zetku jsme byli domluveni, že budeme tahat vodu pod autem v těchto trubkách. Nakonec to tak dopadlo, že to budeme tahat v 92, protože ty jsi říkal, že se pravidla... No a příští rok se pravděpodobně změní, že nemůžeš, nebo tak, můžeš mít celé v autě, jako klidně vodu, ale musíš mít to přímo zakrytované. Jo. Tu vodu, ale přímo, ne že dáš plech jakože na nohy, ale to vyřešené, ale musí to být přímo. Okay. Na těch trubkách. Takže jako ty pravidla začínají být čím dál tím víc vole psycho. Ježiši, kde je? A to je přesně to, co jsem chtěl. Jo, dobrý den, dobrý den. Zdravím, to je ono. Zdravím je vás, to ono? Zdravím vás. No, vyjedete na to bávko. Jo, kombika, přesně tohle. No, ne, vy jste volal na tohle. Ne, já jsem chtěl kombika. No, tohle už má jiná rybka, jiný člověk, teďka už zamluvené to. Aha. Ale dívejte, mám pro vás výhodnou nabídku. Vinka jsou úplně stejné na obou. Takže si když tak akorát domyslíte, že tady je trošku větší kufr, teda menší, ale větší. A máte vlastně to samé, protože vinko je stejné, ne? Já myslím, že takhle to být ale asi nemá, ne? Tak co, plácním si. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Takže teďka se dělá voda, která povede vlastně pod autem. Přišel nám i ofuk okna od spalu a motor je tam. Já nevím, co jsme si říkali všechno v minulém weekly. Ale primárně teďka se dělá ta voda. Zajímalo si myslíš, že to auto bude ready na kábli? Za měsíc, za něco? Jo? Myslím si, že jo. Saska? No to ne. Už si prohrál jednu? Teď je jebu. Počkej, čekáme na sníh, kamo. A jestli nebude sníh, tak když dole do sprchy. Ne? Jo, kamo. To byla Saska se sněhem. Hej, ty jsi špekulant, hochu. Venku bohužel je teplo, já jsem dneska chtěl vzít kraťasy, ale nakonec jsem si je nebral. No, jinak 92 pokrok je takový, že je ještě víc rozebraná, což jim přijde super. Ne, není tam motor, a motor je tady, teďka celý zadek se rozebírá, ale já bych vám řekl krátký update, vyjde vám video k tomu, ale krátký update je, že tady právě předěláváme nakonec vodu dolů, akorát tady nepůjde voda v trubkách, ale půjde tady v těch opletených hadičkách, ne v takových tenkých, ale v pořádných mackách. A dneska nám došla, teda včera nám došla, mega dobrá věc, kterou jsme nechtěli dávat letos, ale nakonec jsme se rozhodli, že ji dáme. A to je, je to tahle klec, proč to nerozsvítíme, když ty světlo máme. Je to tahle klec, která je z Race Shopu. Zase je to produkt, který tam kluci mají, ale neměli ho zalistovaný. Teď jsme jenom klukům napsali, hele kluci, máte na 92 zadní klec? Jo, máme, nahodíme. Takže když budete něco potřebovat, tak klidně napište na podporu nebo Filasovi. A spoustu produktů ještě nemají zalistovaných, což je halus, že jsme to tam našli. Máš tomu někde když ty křídla? Motýlí křídla? Protože ono to není jenom tahle klec. Ty to můžeš dát podle mě ve variantě jenom takhle. A nebo k tomu můžeš dát, jo tady jsou, akorát máš nůž? Jo, mám.
Protože k tomu jsou, já tomu říkám pracovní název křídla, jo? Protože tohle je ještě jakoby na rozšíření. My to budeme používat, protože to tam chceme dát. A je to tak chytře udělané, že to je na šrouby, aby se to střihlo. Jinak tímhle zdravím Peťu Matušíka, protože mu to povezem na barvení. Já se vás položím na chvilku. Tak a funguje to vlastně. Vlastně takhle to tady přiděláte a máte tady prostě další takový rozpěr. Uvidíme, jak se to tam dá, jestli to bude třeba nebo ne, ale chtěli bychom to tam dát, ty křídla. Takže tak. My jsme docela dlouho diskutovali, jestli není lepší si to vyrobit, ale poměr čas a to, co do toho všechno musíš dát, tak se podle mě absolutně nevyplatí. Nechci kecat, ale myslím si, že to vyšlo nějakých 10-11 tisíc bez slevového kódu. A reálně by si ušetřil pár tisíc, ale mega času by si do toho dal. Takže jsme se rozhodli tohle cestou, že jsme to prostě objednali. A namontujeme to tam. Kluci tam tygujou ve velkém. Jo, takže bude to vypadat takhle. Vlastně věřím, že se to komplet tady a tady. Ono hlavně, největší pain by byl, kdybych to rozbil o zeď, tak by se mohlo stát, že se to pohne celé. Takhle to uhne a dojebe se jen takhle. Jsme objednali dvě, kdyby se to stalo, je to na závodech přehodíme a můžeme jít dál. Spousta lidí do toho dává i nádrž, já bych se to třeba bál, ale spousta lidí to dělá. Takže my ji tam dávat nebudem, tady se to řízne, ty tyčinky se akorát předělají na ten rám a tím, že nemáme felony tyhle jíst se spodkem světel, že vlastně světle nám drží tady, tak jsme se rozhodli, že letos to řízneme jenom tady a zpevní se to vlastně k tomu rámu. Protože se nám nechce už letos kupovat další felony, když tady už máme nachystané, udělané a příští rok kopme felony i s tím zadkem a toto se akorát řízne pryč a je to vyřešené, to už není taková důležitá věc, si myslím. Takže tohle je dost velká zásadní změna, já se na to mega těším, vždycky jsem to tam chtěl mít a jsem rád, že to tam mít budu. Jsem na to sám zvědavý. A myslím, že takový to bude vážit, protože jsem si našel váhu Eurofightera a i ten váží docela dost, takže jsem zvědavý, kolik bude vážit tohle, no. Uvidíme. Kolik byl ten Eurofighter? Myslím 12 něco, že? No ten, co jsi viděl na prodej, jo, a to, co mají za hodinu, je 1030. Jako od toho, kdy stav se je 1030, jo? 1020, tak ne. Aha, tak to už je mega husté. Ale ten závodní byl 12 něco, co to byl na prodej teďka na internetu. Ježděný, myslím, rok nebo dva. A tyjo, vyšlo to dost, 3,5 milionu, myslím. Ale to nové auto stojí 5, takže to je prostě adekvátní a hlavně je to asi to nejlepší, co teďka jako můžete mít, no. Takže tak. Maká se, dělá se a doufám, že vyjedem letos oběma autama. Určitě vyjedem. Jinak, v tuhle chvíli už je podle mě spuštěné i bílaky i footbokem. Si myslím, že když vyjde tenhle výkl, tak už to tak je. A máme tam dropnuté nakonec i ty volanty. Já jsem je nechtěl dávat nejdřív, jestli je pošetříme, ale nakonec jsem se rozhodl, že dáme ven i s tím dropem rovnou. A tam je napsané, že je vlastně omezený počet kusů, ale to je vlastně počet vyrobených kusů. Vypadá takhle, je to mega ten volant za mě. A je to vlastně počet kusů vyrobených i s dalšíma volantama, takže reálně ten počet kusů do výroby je mnohem, mnohem menší. A vlastně bíláky jdou do prodeje jenom dva nebo tři. A výzvy už nikdy nebude, takže pokud jste to stihli, tak jste to stihli, pokud tam ještě jsou, tak tam jsou. Ale je to sice dražší ten box, protože je to ručnější ten volant. My řešíme výrobu volantu už s Race Shopem, že uděláme jako víc kusů, budou dostupnější. Ale v tuhle chvíli jsou to fakt ručně dělané volanty, které mají vlastně k sobě batoh na ten volant, do rukavice, přívěšek k tomu volantu, samolepku k tomu volantu, certifikát k tomu volantu a takové rukavičky na instalaci. A udělali jsme to fakt jako opět brutální limitku. Takže pokud tam ještě jsou, klidně koukněte, pokud ne, tak už nejsou. A máme tam teďka zhruba na footbokem 4 nové designy, bílak je celé nové a budeme přidávat teďka další, já vám ukážu, vám to tu líknu. Tenhle design budeme dělat na bílaky teďka. Tenhle design budeme dělat na bíláky, takový úplně čistý, k tomu bude i šiltovka. Mě baví hlavně hlaškat do dvory bíláky, to je podle mě úplně cool. Potom tohle, to mě mega baví. Pak budeme dělat tuhle fotku S15, kterou fotil Karol. A budeme do toho dělat takové sprayované věci a bude to jako limitka asi. Ještě uvidíme. Plus chystáme pro bíláky crew na Instagramu merch, pro Hero Hero,
A pro Football Camp Crew taky chystáme merch, takže se máte na co těšit. Bude to jenom pro ty skupiny. Pokud chcete být v té skupině, tak vlastně na Instagramu Be Lucky, nebo teda na mojem Instagramu Luckyboy, anebo na Football Camp jsou ty crew, stačí se do nich přidat. My tam posíláme blbosti a takové interní věci docela, takže se tam můžete dozvědět i spoustu zajímavých věcí. Co se týká Football Camp, tak bude teďka tenhle design. Tenhle zvedák, akorát jsme tam dali Aha Profi zvedák, normálně co používáme. A tenhle design. To je vytvořené AI, umělou inteligencí. Brutálně mě to baví! Tohle je úplně cool, úplně prostě Miami style. A ta Supra je celá udělána AI, takže halus. Vlastně tohle dělal Koki, a tyhle všechny dělal Koki, tyhle designy. Takže chystá z toho spousta, ještě mám spoustu věcí schovaných jako designu. A ukážu vám ještě jeden vlastně, ale já ho nemám na mikině asi, počkejte. Takový design ještě, dokážete možná, jestli to dokážete představit na mikině. Je to vlastně VSKFO, taková anime holka k tomu. Vzadu jsou pneumatiky vyskladané. Mě to mega baví, tohle nám kreslil jeden typek z Asie na zakázku. A tohle mám pošetřené. Mám těch designů teďka třeba 12, myslím. 12, 13 designů mám schovaných. Jinak točím bez čepky, protože v nějakém videu jste si dělali srandu, že netočím bez čepky a že vidět mě bez čepky je, jak nevím, něco, tak si teďka točím bez čepky na schvál. A možná vidíte, že jsem úplně happy jak dva grepy, protože venku svítí slunko a upřímně mi už to brutálně chybilo. Já jsem z té zimy už úplně dojebaný. Takže jak vysvětlo teďka slunko, tak já jsem úplně mega šťastný. Takže tak, to je teďka na intro úplně všecko a vidíme se za chvíli. Ještě nevím kde, ale nikde už. Zastal jsem hlad, tak jsem si zahal do Lidlu pro tuhle jednu porci balení lasagne, protože kluci to tu měli. No, dal jsem to do mikrovlnky, to se celé slilo a ta vrchní vrstva... No, neměl jsem každopádně talíř, tak jsem to dal do misky, protože jsem měl jenom malé talíře. Je fakt, víš? Já už jdu. Kamu, udělal jsem si lasagne do misky. Je to pro... No blbě. No, takže to nějak jdu sníst. Ale nevyšlo to úplně podle mých představ. Co se ti nelíbí na mojich lasaních? Nevím, že to vypadá, kdyby to byla plíseň. Tak rozteklo se to trochu. Dáš si. To tak jako krásně jenom tak někdo hodil ten plátek toho. No, dobré, tak to nevyšlo úplně tak, jak mělo. No, tak to nevyšlo prostě. No. Do prdele, jo. No nic, dobrou chuť. Tak, jsme si šli projet. Hunter vzal Hondu a já jsem vzal auto, které zatím testujem. Máte se na co těšit. Má to tak 1000 koní, podle mě. Hlavně výfuk. Uh-huh. Jede to dobře, slyšíte. Jako takhle, vy z toho žve, než to jede, ale to se nepočítá. Tak 800 koní musí slyšet. To je fakt. Točit. On s tím jezdí jak s dieslem. A pak se diví, že to nejede. Ale Hondu prostě musíš točit, to je... Se jak jsem s tím jel, tak já jsem říkal, kámo, musíš to prostě prašit. Zatím jsem si prašit tak za kočárem. Čus! Máme dneska krásně a jedeme natáčet na Libros. To já hůzně, tam jsou gumy vzadu. Jo, celkem jo. Dejme tomu. Každopádně... To autě je totální chliv, jakože total. Prostě to auto musím trošičku uklidit, protože to se nedá. No kamo, hej, mě odjebe z toho auta. No, tak jdu se na benzínku, jelo to nějak divně, ne? Říkám, ty vole, co to zas do prdele mrdí? Hej, dojedu tam, koupím ten olej, natanku naftu, podívám se pod kapotu. Ta sponka, vole, vyskočila, že? Protože to zas samozřejmě není ona, vole. No, takže jsem jel na garáž, hrabal jsem se tam v popelnici, protože ta sponka propadla dolů samozřejmě. Takže jsem se tam hrabal v popelnici, vole. Vyhrabal jsem tu sponku a teď už jedu.
netuším, co to je, hej, prostě, ona je nějaká delší oproti tamte. Takže tak. Takže teprve teď jsem vyjel. Tak zatím pa. Tady jsem vám ve zkratce řekl příběh, který se mi teďka stal. Já jsem také nervý, že jsem to nemohl ani natáčet. Takže teďka konečně vyrážíme na Libros, protože dneska jedeme na Libros točit 3 videa. Jedeme točit Garáž Tour s Davem a jeho Civicem 6G Type R. Teda v Tech. A jedeme natáčet do Weekly tady Libros, protože tam jsou spousta nových změn a řekneme si o sezóně, co nás čeká. A plus jdeme natáčet drifty s 90. Takže se mega těším, protože jsem brutálně zvědavý, jak ta 90 pojede na asfaltu a jestli to bude jako schopné fungovat prostě v letě na, normálně na asfaltu. Traktor, popiči auto, traktor, ještě lepší auto, ještě lepší traktor, to je pravda. To nešlo nějak umít, jsem byl u Kuby na myčce a nějak to nešlo umít, nevím proč. To bude dobré. Hej, máme si to nechat? Udělat z toho letní drift auto? Nebo respektive to zjistíme dneska, jestli z toho uděláme letní drift auto, protože si vyzkoušíme, jestli to driftuje na asfaltu a jestli to má na to ty koně a ten krouťák a všecko. Každopádně, jsme na Librosu. Dneska je tu krásně. Mohli bychom Dave ukecat na plastik drift možná. Já nevím, jestli jste to viděli všichni, ale tam ty Fabiáni normálně driftujou, protože mají takové speciální návleky a je to mega prdel, takže zkusíme Dave ukecat, protože ten stojí tady. Aha, oni zrovna. Ahoj. Čau. Co tady děláte? Měříme emise teďko. Před dekarbonizací. Aha. A jak to, že máte dílnu tady? Pronajali jsme tam tu velkou. Takže tam ta gigantická garáž už není. Tak. Aha. Jako to je naše, ale mají pronajmu teďko kamionáci, no. To tu je celé nové. Celé vstup hir. Jdem se pát, co tu je. V případě nepřítomnosti volejte. To je tvoje číslo, Dave? Ano. Takže jestli chcete, můžete Dave otravovat jen tak. A to tu nebylo, ne? Mm-mm. Tady bylo normálně, tady byl zvedák. Zvedák ještě kdysi, no, tady na tom místě. Oh je, piranice. Takže vy jste tady postavili normálně takovou boudu. Kukaň, no, říkám tomu kukaň. Husté. A kdo tu všecko sedí? Teď já a Martina bude od nás vlastně tady obsluhovat. Jo? Takže Martina, no, já to teď tak jako mi nějak mapuju a tohle a je to nejteplejší kancel na celém Librosu. Takže si tady, takže si tu zaštítí, je mi to jasné. Tak. Husté? To mám jakoby všechno po ruce, nevíš, jakože na poligonáji na to, takže. Jasné. A máte full docela, vidím. Je full, no. Tam je můj Lancer, jestli si chceš podívat, jak se z auta stává přes zimu bazén. Bazén? Mhm. Prostě moc mrazí, moc sněhu a potahalo to těsnění hmotu. Hej, mi týpek teďka psal, že chce tohle přestavovat na normální Evo. No, však to je Kasplen Eva. Vidíme, to je tunel a i na kardán. A tak, počkej, co s tím děláš? No, vylil jsem z toho 10 litrů vody. To si děláš prdel. Takže počkej, takže tohle je jako real Kasplen Eva. Jo, vlastně ty máš jiné, jak máš na sedmici, protože to je sedmička, že? Aha. To máš ještě klimatrony, tak máš čelo celé jiné, vlastně kapota je jiná, blatníky jsou jiné, zadní blatník je jiný. Tady ten díl, kvůli světlám, tobě končí tak. Jasné. Světla, že vlastně na tom jinak oni zezadu jsou to. A jiné nárazníky samozřejmě, no a Cooper máš tež jiný prohlíz, protože ty máš dneska zadku. Jo. No jinak vlastně to je stok s tím křídlem. Dobré. Ty vole, takže z Lancru se stal bazén, tak prostě prochází teďko. Jsem si říkal, že se to rovnou nevyrámovat, víš, jakože hej, nemůžu říct, co jsme včera, s kým jsme včera byli, ale ty víš, s čím jsme byli, to, co máme nové schované. Hochu, nejvíc prdel, fakt, jakože to bylo boží úplně. Fakt mě to úplně, hej, to má kolik, 55 kW, nebo něco takového? To, co mám já. 84. Ne, to nemá 84, ten můj. Myslíš, že jo? Je to 1,5? Ne. 1,4. Aha, tak 66. No, hej, ty vole, takovou radost jízdy jsem neměl už dlouho. A hlavně to sedí jak svině. A jediné, co mi vadí, že tam je obrovské kormidlo.
To musím vyřešit. Bude zredukovat, no. No, to musím vyřešit. Bude zredukovat, ale ti Japonci všichni měli takové volanty jako v tom stoku, no. No a počkej, takže vy tu děláte úplně všecko. Tak. Přezouvačky vidím, vyvažovačky. Vyvažovačky, víceméně oleje, motory, všechno. Takže prostě kdokoliv bude chtít... Ne, úpravy samozřejmě, ale tak to bylo už předtím. Jasné. Takže kdokoliv bude chtít dojet, tak normálně na servis běžný prostě může dojet. Přesně tak. Klimy plníme teďkom. OK. Automatické hasicí systémy montujeme teďkom do toho. Ten máš tam, máš ho tam furt? Mám jich několik tady, no. Si můžem ukázat, protože já uvažuju, že si to dám do auta, protože jakoby hasicí systém je fajn, závodní, ale ta instalace je samozřejmě složitá a já vím, že kluci mi to ukazovali už minulý rok. Jo, je to tam. Jako, já bych to možná potestoval, protože to je tahle hadice vlastně. Dokonce já jsem viděl, že někteří projezdci si to dávají i tak do auta. Že podle mě je to dobré v tom, že nemusíš odpalit celý hasicí systém a můžeš střelit tak, třeba jenom tohle tak v motoru. Tak tohle vyměníš vlastně víceméně a stojí to, když to řeknu, jakoby tak z montaži 4.2, když to chceš jenom dodat, tak to vychází asi na nějakých 3.6. Aha, jako takže to. Je to vlastně taková hadice, kterou vy si připojíte na, no, na zdroj? No, kvůli předhřevu toho plynu jenom, jakoby, to je normálně přes pojistku, uh-huh. Takže kostra plus z baterky vzít jakoby normálně. Jasné. Jo, je tu relátko v tom vlastně spínaci a ono jak prohoří tady tato ochrana mřížka, tak se uvolní vlastně ta kapsle s tím třiem hasivem ekologickým. Prohoří jakože ohněm. Jo, když už třeba blafne olej, nebo tak jak jasné. Mají kluci drift to waste gate, že jasné. Se zvedené pod to, tak vlastně jak to prohoří, tak ono se to uvolní, jakoby, a nesmíš otvírat kapotu v tu chvíli, jak to blafne, vlastně ono se to postará o všechno. Okay. Asi třikrát jsme to tu testovali, že jsme zapálili Peugeota, prostě random hadíce na tom a tak dále. Aha. A normálně to jako uhasilo vždycky bez problémů. Ale když bude hořet ve přední části, tak to trvá, než to dohoří k tomu zadku. Tak, jako třeba do závodíku bych na rovinu dal třeba 2-3, že třeba jednu na motorovou stěnu, jakoby klidně po boku, jo, víš, nebo jenom na kapotu a tak dále, že normálně u stock aut se to montuje normálně na to, na kapotu navrch. A kolik to teda stojí, když bys to jako chtěl normálně běžně člověk z ulice? No z montaží, když to montujeme my, tak 4.2. A bez? A bez montaže tak to vychází 3.6, myslím, jakoby ta nejdelší verze, tu máme právě teďko upgrade ještě. Já jsem včera montoval zrovna 2 a tady je vlastně 110, to je ten nejdelší model. OK. A oni tam přidali ještě takovou utilitu, že jednak to, tu je normálně fotobuňka, počkej tady, jo, normálně čidlo, takže jak ty otevřeš kapotu, nebo ti tam vleze kuna a tak dále, tak jednak když ty otvíráš kapotu a večer potřebuješ něco na motoru, tak máš tu prostě ledku. Ne. Instantně v tom prostě proužek a docela dost to svítí. A plus tam je ještě vibrace a ono vlastně i když ty máš zavřenou kapotu a vleze tam kuna, tak jí to začne svítit do ksichtu a začne jí to ještě vibrovat. Co? A údajně ta vibrace je podobná tomu Křeslišovi s tím, jo, s ocasem. S tím ocasem, takže ona se radši. Hej, to je mega vychytávka. A Libor vlastně, jak on si dovez toho nového Mercedesa, jako mají Librosu. Aha. Tak hned tam měl ťapičky, že měl 300 km na jete a hned poťapané od toho, tak jsme to tam dali, přišel ťapičky a pozoroval to, jestli to ne to, tak jí to fakt asi vybzučilo pryč, no. Husté. A tady to stojí kolik? To je stejná částka, jakoby toto je starý model, ten už neprodáváme, toto mám jenom na výstavku, víš, jakoby. Toto je aktuálně vlastně verze teďkom. Husté. Ty vole, tak já si to dám asi do takových těch. No, tím, že už i ta pojistka je taková víc, víš, že to je obnažené. Jo, jakoby, že to je vývoj, že ona je vlastně kryta v tom. Ono si to celé posuneš sundaženou. A vy jste nějak distributoři jako, nebo? Jo, my jsme jako výhradní prodejci tady, pro nás Ústecký kraj toho, no. Ty vole, já bych si to možná vzal do těch mojich pekáčů, víš? Protože víš, jako hasičák je fajn, ale přesně... Když ti to prostě začne hořet a střelí ti to v tom motoráku, tak je to. A většinou ti začne hořet motorák, co jiného, že? No, jak většinou, ale že nějaký lík nebo něco takhle. Tvoje, tak to bych si vzal. A je to. Tohle je vlastně ta 110 verze. A dá se to objednat i někde na netu u vás nebo vůbec? Normálně jako přes objednávkový formulář. My tady máme ještě tady vlastně za tebou teďkom jsou nové stránky servisu. Aha. Jo, kde je jakoby celé portfolio. Okay. A počkej, tam si můžeš rezervovat i termín, jo? Můžeš si rezervovat termín úplně cokoliv a vlastně takhle jak to proskroluju, tak tady jsou vlastně všechny služby, které Husté. Nabízíme. Aha. Jo, takže víceméně stačí napsat, buď nebo rovnou, je tam poptávkový formulář, cokoliv a vlastně já odepíšu hned, takže... OK. Potom... A dá se vymyslet, že bychom udělali třeba nějaký slevový kód pro partu? Určitě, jenom asi bych ti to potom řekl jako pod video, musím to propočítat nějak. Jakoby, okay. OK, tak já vám hodím pod video tady... Montáž, třeba bychom tam dali nějakou kačku. Dobré, já vám tady pod video hodím ještě kód na ty tyčky. A jak se to odborně jmenuje? Je to přímo M-Tube, se to jmenuje jako aha. Přímo ten produkt. A jinak je to vlastně automatický hasicí systém do vozidla. Hej, ty vole, ale kolik máte skladem tady těch? Teďko mám na skladě 3, tady tento a 2 ještě. Ty vole, já si to asi, jestli bych mohl, tak já bych si to dneska odvez rovnou. Musím. Ať to můžem potestovat aj.
a já si to dám prostě do tady těch aut, protože víš co, i toho dieselaka ty vole nikdy nevíš, že? A prostě, jestli to má ještě lampu a svítí to, no, tak to je prostě úplně bomba. Tak já ti to můžu ukázat na baterce tady, jestli to má nějakou baterku. No tak jo. Voltovou, tak normálně hodíme na to. Já vím, že ty jsi mi to ukazoval tak před rokem. Jo, jako ono to bylo ve vývoji pořád, právě chce to teďkom aj jakoby nějaké bezpečnostní složky, jakoby, že to chcou do fakt? Jakoby do auta, tak dále od nás, no. Třeba 12V, co mám od toho. Ještě plus minus, mám ještě nějakou kapacitu. Oh yeah. OK. Jo, vlastně jo, a cítím, jak to brní aj. A tím, jak je to připojené vlastně na tu baterku, na tom autě. Jo, ono samozřejmě, tam je nějaký časováč, že jak ty zavřeš tu kapotu. Jasné, a není tam se to... žádný, tak se to nemá vypne. Jo, na husté. To, tam je, myslím, 3 minuty nebo takhle, jakoby, což to má nula odběr. Jo, no jasné. Let pasek žere 3 vaty. Jakoby, že? Aha. A víceméně on zajišťuje to, že on má předehřatý ten plyn, jakoby, že on musí mít nějakou provozní teplotu, aby byl schopen hasit. Jasné. Víš, jakoby, a to je kvůli ekologii. A to je jakoby... Jaký typ hašení, jako práškový nebo? Tam je plyn nějaký od 3M vlastně, který vyžere vzduch úplně bodově. Jakože to... A ještě to jakoby ochladí. Okay. Takže víceméně my jsme potom, jak jsme zapalovali normálně Peugeota, nějakého, tak jsme tu dali prostě třeba vaničku s ředidlem, ne? A jasné. Zkusili jsme, za jak dlouho to prohoří a normálně tady, jak já to mám třeba... A kam to instalujete? Buď se to dává primárně takto. Aha. Jo, když máš turbo, není dobré úplně to k turbu dát jakoby přímo za něho, jakoby, že tam by to jasné. Ta teplota, pokud nemáš nějaký heat shield nebo něco, tak by to kdekoliv na stěny tady podél toho, jo, no je to i flexy, jo, že... Takže OK, takže ale ideálně to sem. Jo. To je nejrychlejší vlastně v tom, jednak a ti to plní funkci vlastně světla, toho operačního jo. Světla, tak tam zrovna naopak, pozice na baterku. Jo, jsou k tomu okay. Takové montážní pacičky, aha. Víceméně to jde kdykoliv sem dát jakoby do originálu a nejde ani nic poznat, že jsi tam měl. Okej, okay. To je cool. To je cool. Takže kdykoliv bych chtěl tam může napsat normálně no. Tobě na... A tam sedí asi ty na těch poptávkových formulářích, že? Nebo? Jo, já nebo kolegyně, jakoby, takže vždycky okay. Více mě. Já mě stejně všechno chodí v kopii, víš, takže okay. Jako, okay. Mě to nějak neuteče. No dobré, a co tu máte dál, protože vidím, že tady kluci něco vyvadí? Tady kluci právě teďkom na Alhambře bez katalyzatoru, na PDčkové. Tak měří vlastně kouřivost, uhlovodíky a CO2 jako emise. Aha. A to je vlastně v rámci té dekarbonizace motoru s tím, že my vždycky tomu klientovi vlastně změříme před emise. Tady máš normálně měření kouřivosti. A budete dělat dekarbonizaci? Tak, budeme dělat dekarbonizaci. Takže uvidíme ten rozdíl hned. Uvidíme za chviličku. Mhm. Okay. Jo, a tady vlastně máš výstupní hodnoty, jakoby co, kolik je na volnoběh. Jasné. Kolik je na to, to jsou údaje o otáčkách. Tady je delta, vždycky rozdíl jakoby, a kouřivost, jo. To je vlastně na metr krychlový 1,90, jo? Což je dost na emisích, máš povolených, myslím, 1,20. Okay. 1,20 kouřivost, jo? Takže uvidíme, jak to dopadne potom. Víceméně po té dekarbonizaci zase to prochází znova tím měřením. Takže vlastně, jako, tak teď je brutální problém s emisema na STKčkách a ta dekarbonizace dokáže jakoby udělat co všecko? Tak ono je to na principu elektrolyzy. Okay. Takže je to vlastně normálně vodík, to znamená z vody, čisté, kohoutkové, lepší je destilka, ale protože ona nečišťuje ty elektrody v tom, takže vlastně se ti uvolňuje směsný plyn, HHO, dva vodíky, jeden kyslík. Vodík víme, že má nejmenší molekulu, takže ona je schopna rozbít ten karbon, bodově okay. Se zvedne trošku teplota jakoby spalování v tom motoru, okay. Ale ne, prosím, o 200 stupňů. Jasné. Řádově prostě 20-30 stupňů, na co ten motor je běžně dimenzovaný. A vlastně rozbije to, jede to hodinku na to auto na to, jede to kombinace volnoběh a jsem tam vždycky třeba co 20 minut, je třeba to jakoby prošlapnout. Jasné. A vlastně uvidíme to i tady na tom, jak z toho budou lítat saze, ono víceméně všechno ti vyletí vypukem. Okay. Vyčistí to ventilové sedla, karbon na hlavě vlastně, na vstřikách, DPF-ka. Takže vlastně de facto to pročistí ten motor, tak a laicky řečeno. Tím, že to jde ještě pořád, jakoby, že to je taková jasné. Koncentrace, že to jde i vlastně do té vypukové soustavy, tak to potom vlastně jde i že to pročistí docela to DPF-ko, jo? Takže není třeba úplně nutně regenerace a tak dále, ale přišli jsme i na figl, že když přes diagnostiku dáš dekarbonizaci a ještě do toho pustíš regeneraci, tak je to úplně to nejvíc, co fakt? To můžeš. A tak my to budeme točit, takže tam bude vidět ten výsledek potom. Bude určitě, jo, kouřivost je teďkom tady vlastně 1,90, jo, je to jednotka vlastně na metr krychlový okay. Toho, jo. Tady jsou okay. Ty rozdíly vlastně mezi jak to, že zvýšenýma otačkama, jakoby a tím. Jasné. Jo, takže to... No a jak to funguje, no. Když tady přijedu, ty říkáš, že to trvá hodinu, tak. Tak co budu dělat tu hodinu? Jakože dá no se počkat tady, nebo... V každém případě můžeme pokecat do autech. Jasné, tak to my dva určitě. Tady u mě, takže jakoby normálně máme tu pravý rovnou i v tom kanclu, jakoby za zemí pro klienty. Okay.
Samozřejmě máme tu žele za svý, takže klient se může jít podívat, pokochat se nějakým vercajkem a tak dále na auta. Jo, nebo samozřejmě můžeme konzultovat další služby, ať už je to třeba BSR, nějaké ty tuningové opravy, či tuning brzdy a podobně. Jo, nebo se domluvit třeba na tom montážním systému. Tím, že tu máme vlastně i pneu servis, tak se jasné. Klimatizace, jasné. Jo, takže se dá cokoliv jakoby se předobjedná uskladnit si tu pneumatiku případně a tak dále. Okay, super. A jak dlouho to, teda kolik to stojí? Normálně teďkom 3000, jakoby co máme dost vyhovovou, je mu 2,5 litr. Jo, do 2,5 litru. Do 2,5 litru 3000, jo? Do 2,5 litru 3000, ale na slevomatu to teďko máme jakoby za 2000 korun. Jo, takže pokud mi někdo víceméně volá, že to viděl na slevomatu, tak se... Ok, takže ne. Kdyby někdo chtěl, tak stačí zavolat, hej, viděl jsem to na slevomatu nebo u Lakyho ve videu a je to dodat za dvojku. Jo, víceméně dáváme to samou cenu. Ok. A teďka ještě to teď to ještě neprobíhá. Teď to neprobíhá, ne? Teď jsme doměřili právě ty emise, abychom měli ten výstupní protokol, vždycky dvě kopie. Jednu si necháváme my, druhou dostává klient. Jako co se mi líbí, že reálně vy ukážete fakt ten rozdíl, který se stal. No, máš normální sondu, vlastně my jsme to koupili z technické kontroly. Aha. No, ono to má teda jakoby... co tam byla ta atestace na to, tak ona vlastně končila, proto oni to prodávali. Jasně, a tak to vy nepotřebujete de facto. Ne, jako my se tím ani nechcem živit, jakože bychom si ho měřili a my se bereme to tak, že je to jakoby orientační, uh-huh. Ale byl tady vlastně Honza Fojtík, uh-huh. Jo, jak on má vlastně STK v Prajzaky, že vím, a jezdí s tím s tou mobilní, nebo no a vlastně... No, má mobilní STK, jo. Měření emisí, jo, tak víceméně se to nerozcházelo. Okay. To měření, co měřil, okay. Honzik, takže... Jo, to se mi líbí, že to fakt děláte tak, že prostě to ukážete. Protože, víš, jak někdo si může myslet, jo, oni tam nastříkají nějaký plyn do auta a kdo ví, co to udělalo. Mm-hmm. Ono vlastně víceméně co je, tak tam taky není žádný zásah do toho motoru, jediné co, tak se sundává filterbox a za váhou vzduchu se dává vlastně, jo, ať se nepoškodí nijak ta váha, protože víme, že jasné, tam je ta nitka, jasné, vlastně ten odporový draft v tom. Jo, tak se dává jenom zabala, vlastně, že se vyhodí spona a vpravuje se hadička, jako jde se dosadit. OK. A ono by to asi mělo i trošičku líbět, asi ne, to auto? Jede to potom, jo. Hlavně u těch starších aut a tak dále, tak opravdu cítíš, že se to nadechne, vrátí se zpátky ta dynamika toho vozu. Hej, tak někdy doveze moji 90, kamo. Jo, prostě, jako to je úplný pelech a tam si myslím, že jestli to půjde znát, tak čistě, tam... Čistě teoreticky můžeme jít dneska, jo, tohle pojede hoďku. Aha. Jo, jestli my tu jsme do odpoledne dneska, tak úplně v pohodě. No, OK. Takže inovujete, zlepšujete. Snažíme se, no. A všechno se posouvá, to je dobře. A termíny, jakože, je to tak, že třeba čekačka je 3 týdny na servis, nebo dá se teďka, jako, že jsou nějaké volné sem tam? Teď je takové trošku ticho před bouří, ať to tak nevypadá, jako vy. Aha. Jo, tak tam máme třeba naše interní auto, jo, co jezdí tady dětskou školu, tam právě brzdy, takže se dělají brzdy, ať je to všechno v pořádku, jako aha. Klienty. Ale bude samozřejmě se přezovací sezona, takže klimy pneu pojede jako jasné. Velkém stylu. Jasné. Ale co si myslím potom, tak... Aj. Co si myslím potom, tak samozřejmě ta čekačka není 3 týdny, jo, okay. V závislosti okay. Na tom, ale vždycky jeden volný zvedák je jakoby na servisní opravy, mm-hmm. Je na servis, mm-hmm. Na pneu servis. Jasné, jo, tak, jasné. Takže tam se dá domluvit, vyloženě to by muselo být úplně extra to, že hell, to jasné. Celý týden. A furt máte uskladnění pneumatik tady? Uskladnění pneumatik je tady, no. Takže máte to pořád, jo? Jo, to zůstalo. Je to jako po ruce vlastně celé to v tom, úplně nevím, je to trošku bordo teď po zimě. Jo, takže máte nové sklad, jasno. Zobáčka vlastně na to, na kladňáky. Že to si děláte i na kladňáky, jo? Jo, jo, i na okay. Tady vlastně jsou všechny... Že pokud je někdo z Ostravy třeba a potřebuje si schovat pneumatiky, tak se teda domluví tady na Librosu za nějaký poplatek samozřejmě. Ale můžete si nechat pneumatiky tady, oni vám je popíšou a potom na zimu přijedete, oni vám je vytáhnou a přijedou. Vlastně regál, číslo řady, jo, a takhle, a to já i v systému navedené potom, takže není to tak, že by kluci hledali jasné. 5 hodin to, kde jsou ty pneumatiky, jasné. Ale přesně ví, v které řadě a v kterém patře toho regálu to jakoby je. Ty jo, husté, to se mi líbí, že jste to tak posunuli. A tam je teda něco jiného teďka. Tady vlastně... Oh. A to je hodně old school. A která je ta naše oblíbená desta, co žere vodu? To je ona, není? Ne, to už jsme nechali. Jako co? Spinkat. Jako proč? No tak protože víš, že ona... Tak ji budeme mít my na ježdění tady. No tak jako to se k někdo, ale hodně vody, no. Jako instantně zní taková voda. No, je to skoro jak nějaký hybrid na vodě. No, a tam nejde sehnat ten chladič, nebo co? Ty tak to je z 12-3, jako kdyby měl někdo chladič z 12-3, tak asi oceníme, no. Hej, tak kdyby někdo měl? A nebo někdo, kdo svážuje chladiče třeba. A nebo tady máte Dave v Instagram ještě a můžete Daveovi napsat, jestli někdo máte. Jo, a to jako nejde sehnat, jo? Těžko. Fakt? Jako, my tu máme jako 2 12-3, ale dvě jsou bez chladičů. Hej, tak parto, máme tady challenge, musíme to sehnat, protože jak víte, tak my tady děláme spoustu akcí a to je naše oblíbená desta, protože je taková správná svině
a my bychom s ní chtěli jezdit, takže pokud nám někdo pomůže sehnat ten chladič, budeme mega rádi, protože nám to v letě brutálně pomáhá na akcích. Když tak budeš muset jezdit to velkou, no? Ne, my chceme tu malou. To byla vždycky sranda, úplně načepovat 5 petek prostě a jenom to prolívat. A hlídat to, ne, ona fakt jako by to už je, jak by to fakt spalovalo aj tu vodu, jako víš? No já vím, stát, no, to, já vím. Že jednak když jdeš do toho benzín a ještě hlídaš vodu, no, takže... No, to nevadí. Ne, fakt je tam jako obrovský lígu toho, no, a bohužel mi nikdo hliník jako vařit neumíme, takže... Hej, tak počkej, my máme tyk a Han se učí vařit. Jo, a jako tykem jo, ale potřebuješ hlínu, že zase, jako no. No však jo. My si teďka svaře... Aha. Už já jsem myslel, že na nerez máš zase ten, víš, na nerez máš zase argon. Jo, my máme nějakou, já nevím, já s tomu nerozumím, ale máme nějakou, co se dá přepínat. Uh-huh. A teďka právě vaříme hliníkové vedení vody pod zetkem. Uh-huh. No, tak vidíš, tak Han, když tak to zavadí. Takže když tak to Handa dokupy. No a co, kdy se to bude dít? Teďkom čekáme jenom na kluky. Okay. Tady, protože jsme prodali, pravděpodobně teďkom se dívám B3S-ku, jeřaba našeho. Aha. Tak dofoukávají vlastně, víš, byl pan s tím odjíždí, tak dofoukávají kola. A... Hej, kluci mi tam rabují kufr. To není pěkné od nich, ale... No to není, no. Hej, máš dobrého. Nevím, bordelek svině. Mám dotaz, jsou tu nějaké auta z Plastic Driftu ready, nebo nejsou? Musím se zeptat Toma, měli by být, no. Já bych to, protože samozřejmě ne všichni viděli Plastic Drift a já bych jim to chtěl ukázat, protože spousta lidí si myslí, že je to nuda, ale ona to nuda není, je to prdelek svině. Takže... Jako asi tam to ukážeš spíš ty, protože... Já si myslím, že Stříbr na Fabča je ready určitě. Jo? Uh-huh. To by se mohli dát. Ještě kombík, no to je dobré, ten kombík je dobrý. Ten kombík lítají nejlíp, no. Jakože je halda, a to jsem rád, že vlastně bychom dělali slevový kód na Plastic Drift. Možná by se mohli zaktivnit nějaký zase, jestli by to šlo. Ten jel šíleně, no. My jsme to jenom zdražili, jako by jsme zjistili, že... Ty ringy docela... Hoří. No, že jednak jakoby ta ztráta tam je jakože heavy. Aha. No, ale hlavně jakoby ty náklady, že všechno materiály, no, a jasné, tak dále šly, no, nahoru. Jasné. Jo, takže vlastně to by, my jsme to myslím měli tehdy za 500 pár nebo tak nějak. Já už nevím, no, ale je to možné. A to se fakt jakože potom už nerentovalo. Aha. Jakoby, že... Tak vymyslíme nějaký tak, ať je to prostě OK i pro vás. A hej, parto, stojí to pár korun, je to prdelek prase a zkuste si to, protože já jsem tady vlastně, já vám tady dám do odkazu video, jak jsme tady byli jezdit a kluci, co driftujou, tak to je blbost, to nebude fungovat a pak nechtějí vystoupit, že? Rohlík, že? Jo, a nikdo nechtěl vystoupit, takže jako Plastic Drift je super a hlavně je tady spousta dalších zážitků, tam vidím tu Fabinku modrou, ta taky je na zážitky, že? Mhm, ale tak to je na stopu vyložené. No jasné, jako, jasné. To je vyramovaná vrchařina, no. Tady potom tady vzadu vidíte bagry, Tatry a spoustu dalších věcí, protože tady je terénní polygon. Hamra máte pořád? Hamra máme, oba dva. A jo? A jedničku, jo? A když se podíváte na zažitky Libros, co tady všude vidíte, zrovna tady, jo, tam a tam, takže když se podíváte na zažitky Libros, tak tam je těch zažitků úplně miliarda. Úplně. A neuděláme nějakou slevovou akci, jakož nějaký univerzální kód na všechno? Jo, asi bychom udělali určitě. To by se mohli, když je začátek sezóny, že bychom udělali partě radost. To by bylo podle mě fajn. Já vám tady ten kód hodím, my se na něm domluvíme. A uděláme vám prostě úplně na všechny zážitky nějakou prostě jednotnou slevu, ať si to můžete vyzkoušet. Ale já nejvíc doporučuju fakt jako Plastic Drift a tady tyhle věci. A hlavně máme jednu novinku, jako vy, co jsme nalenili před zimou a přes zimu. OK. Já nevím, jestli jsi to viděl, ty jsi to viděl, ale neviděli to fanoušci. Jo, myslíš to černé? Myslím to černé velké, no. Yes, je to LEDka a ty vlastně... Je to LEDka, HD ready a můžeme úplně cokoliv... Streamovat. ...skotouče a tak dále, super. Tak můžem živě streamovat. Super, to je bomba, to je bomba. No, my letos plánujeme spoustu novinek, spoustu eventů i tréninku a dokonce budeme, protože pan Václavík Libor tam vzadu, on tam se baví s někým, tak... svolil k tomu, že poprvé v historii bude možné driftovat z kotouče až sem. Takže budeme dělat jeden velký závod, který bude přes kompletně celý Libros, bude to největší trať v historii Librosu a budou to totální jatka. Musíme se dneska pádit, jestli to povedeme spíš tam nebo tudy, ale... Já jsme se to... bavili trošku nad jedným layoutem. No, tak to udělat, já bych to úplně nelíkoval ještě, ale můžete se těšit fakt na... Asi to bude dvoudenní závod, máme jeden termín dvoudenní. To určitě, to by byla škoda. Jo, použít, jo. A bude to kompletně celý Libros připravený na drifty, tribuny, prostě velké betonové zdi a všecko. Bude to fakt masakr a já se na to brutálně těším, protože ta trať se úplně diametrálně změní. To bude úplně husté, takže se na to strašně těším. A mě Dave psalo spousta lidí na tréninky, jestli by takový ti kluci, co se úplně fakt učí, tak protože my jsme na začátku dělali ten tréninkový plácek a pak jsme ho vlastně nedělali, ale spousta lidí mi píše, jestli ho budeme zase obnovovat. Tak
uděláme to, nebo na to kašlem? Určitě, jako některé ty termínky, co jsme se bavili aj spolu, tak jsme tam vlastně vybrali, já už tam mám poznámky v harmonogramu, okay. Toho, že tam bude vlastně, kdy je tam aj ten drift nebo tréninkový plac, jakoby, okay. Nebo jak jsme to nazvali, myslím, okay. Jak to. A bavili jsme se, myslím, jestli si to pamatuju dobře, že by to bylo vlastně na plastic drift ploše. Yes, yes. Tam vlastně byl předtím problém to, že jakoby, že jak bude čištění, že my jsme vlastně museli čistit jako kotouči tady to, že jo, přes tohle je vlastně třeba nutno podotknout, že to je hlavně výcvikový polygon taky, takže je třeba jakoby nějakou tu čistotu toho dodržovat, ale tu u té plastik drift plochy to tak není, jako nebolí to víceméně, jo, takže tady potom není problém a hlavně jde to jakoby i kdykoliv zavlažit, že třeba kdyby měl někdo to méně je to. Výkonnější auto, jo, a dejme tomu, prostě má tam nějaké galusky na tom, já nevím, 100, no na bažo se asi nedělají, že pod 180, pod 190. To si myslím, že ne, ale tak to útočíš. Ale i tak jako třeba nějaké 185, když máte prostě vzadu gumy na 15, jo, tak když se to zavlaží, tak si myslím, že i nějaká 1,8. A hlavně budou soukromé tréninky, takže se nemusíte stydět, že tady bude 1000 lidí, tak. Ale budete s tím moc v klidu jezdit a pak budete moct za náma dozadu. Takže určitě budou zpátky tyhle placky a bude spousta tréninku, spousta ježdění, já se na to brutálně těším. Brutálně se na to těším. Kluci tam pořád nejsou. Jo, už to vytáhli. No, to vytáhli ven. Musíme počkat, že tam je Saša, právě úplně to je, já mu říkám, že je malej, ale šikovnej. OK. Mechanik vlastně nový, ale on jako jede pecky, úplně šílené. On se třeba potkává sám, jako víš, že to... a nejde vidět, no musíš hledat vždycky někde na tom, ale víš, třeba zasloupím, že jak to, ale fakt jako je šikovný, šíleně. A teď právě to připojuje, jakoby, takže jenom moc se bojí jakoby, kamery a tak dále. Tak ty už jsi naučený, ale ty už jsi naučený. No každopádně my vám dneska budeme točit i solo video, ale tohle je můj winter pekač. Dívak, je to dosekané od kamínku kam. Akorát mi kluci sebrali kola, tak tam teďka takovéhle. No, vypadá to hrozně. Dobré. Ne, je to hrozně. Jako vzadu je to trošku utopené. No, trošičku víc. Ale mám tady dvoje kola a já jsem zvědavý, proč to je 2 litry jenom. Já jsem strašně... Tak to má krouťák, ale velký. Právě že má. Já jsem zvědavý, jestli na to dáme prostě gumy a budeme schopni s tím projet prostě... Jede, může mi zamávat. A proč jste to prodali? Euro minus 10. Proč jste to prodali? Tak nemáme pro to využití, víš, jako ona nám pomohla vlastně stavět hodně polygon, terénní a tak dále, ty překážky a tak. Ale tak víceméně ono je všechno postavené, teď už to jenom nějak udržujeme jakoby a na asfaltu tady moc není co je řabovat. No jasné. Stejně jak se jednou za rok zvedá deska, tak ona je tak těžká, že musíš vždycky přijet hasiči s tím nejvíc heavy řabem, který tady je v Moravskoslezském kraji a vyjmout to celé jakoby z toho, protože to jako nezvládá jinak nic. Uh-huh. Vůbec to má 40 tun. Uh-huh. Jo, a ona je vlastně jenom 7-tunová, no a tak už vidíš, už opuští areál. No. Bude mi podle mě s tím dýmem i uvidíme dlouho. Ještě někde, že jak pojede na tom. To bude jak koksovna, když hasí koksovna na druhé straně. No a víceméně jako už proto fakt nebylo využití a stalo to, takže víš, jak to nemá smysl držet auto, které, které nejezdí. Že? To je zbytečné, no. No parada, tak jo, jdem nachystat auto, počkáme, až to kluci zapojí, já jsem zvědavý na ten výsledek. Víceméně za hodinku čtvrt bude mít nějaký výsledek jakoby toho s tou kouřivostí, okay. Můžeme porovnat. Okay. No dobré, tak se na to za chvilku podívám. OK, takže tady už se nám děje dekarbonizace. To je takhle v takovém kufříku? Jo, to je vlastně mobilní mašinka. No a... Takže vy jste vlastně schopni de facto, kdyby na to byl čas, se zbalit, dát to do dodávky a jít kamkoliv. Vždycky to je reticky, jo. Jako kdyby to auto bylo bez značek a tak dále, tak jde i jakoby věc. A to je ta hadička, která tak, tam teda... Tam vlastně proudí jakoby teď plyny, směsný plyn, jakoby vodík s kyslíkem. OK. Přímo do vlastně sání do motoru, jasné. Jo, takže to celé jde, i EGR a tak dále vlastně na všechno to reaguje. No vlastně, když jsi viděl, že v tom před půlkou to třeba kolega zase za 20 minut bude dělat. Aha. Jo, že jak to prošlápne vždycky sem tam, tak vlastně, že vyletí úplně totálně sláze. OK. No možná to vlastně uvidíme na asfaltu tady. A samozřejmě jako z bezpečnostních důvodů, protože chceme ještě žít chvilku, tak to neděláme vevnitř v dílně. Ještě nic, protože to vlastně připojoval to před 10 minutama, ale většinou tady potom prostě bývá úplně koláč. OK. Okay. Že to potom vlastně uvidíme na tom měření těch emis. Jo, vlastně to je ten rozdíl. Teďkom vždycky on ten proces, tady to jsou 2 litry, tak u toho stačí jakoby hoďka čtvrt. Jo? Mm-hmm. Právě potom se proto se liší i ta cena, že těch 2,5 litru nahoru víš, tak víš, jak všechno je větší, ty komponenty v tom, má to větší vrtání třeba, jo, a tak dále, takže je třeba to nechat delší dobu. Aha. Jo, tak to je právě z toho titulu, že tam potom třeba to jede i 2 hoďky. Jo, na ta 3 dokonce jsme to nechávali 3 a to je vidlicový tak ale jo, ale tak 16 to je, litrů, že? Takže... Já tady vidím, aha. To je husté, že to je tak mobilní.
Tam nám to vlastně měří jakoby motohodiny provozu toho stroje. Aha. Jakoby co víme, to je vlastně potom, že to má v sobě nadupku na vodu vlastně do toho elektrolyzeru. Jasné. Takže víš, ať máme intervaly. To má půl milionu na ETA, jo? Jo, jo, jo. Takže právě... Počkej, to, takové... to mi nějak než nelicuje. No, tak airbagy zní. Marné, anebo to je volant za knapky rovno. Takže za hoďku uvidíme prostě výsledek. Přesně tak. OK. Za hoďku. Takže my si jdeme dát kávičku, pohodička a... Jdeme se dát pizzu. Pizzu, tak jo. Tak jdeme na pizzu. Máme hotovo? Máme hotovo. Ako to vyzerá? Vyzerá to takto, že vlastně tady kouřivost, jo, to máme před, naměřené hodnoty byla 1,90, to znamená rozdíl kouřivosti byl 0,50 na metr krychlový. Uh-huh. A tady to máme po, tu ty hodnoty můžeme pro porovnání klesly na 1,50 celkově, a rozdíl kouřivosti v té deltě je přesně o polovinu. Husté. Jo, 0,50, 0,25. Husté. S tím, že je tu jedno ale, ono by to bylo mnohem nižší, ale majitel toho auta ví, že mu turbo propouští olej do spalovacího, že prostě... OK, tak příště otestujem moji vůbec neolejničku. Určitě. Jo? To, no. Takže sníží se kouřivost, to znamená, je to lepší na STK, líp by to mělo jet. A spotřeba? Spotřeba, jako tam to nechcem úplně deklarovat, jo, to je jak u čipu, že? Ladíš koně a každý si myslí, že bude mít do 2 litry menší spotřebu. No, jo, takže tam bych se tím moc nějak neoháněl, jako může se zlepšit, může to být to, že to tomu pomůže, že ten motor má lepší chod a tak dále. Víceméně máme proto i aditiva, jakoby potom co takzvaný kondicionér kovu, ty to možná znáš, vlastně je to BEP, jako je to fakt od zbraní přes převodovky, diferáky, mazání kloubu poloz a tak dále, opravdu to jako vyplní ten film v té krystalické mřížce toho kovu. Okay. Jo, a taky dává se to do převodovek do toho a tam to hodně pomáhá. Jako mně se líbí, že a tohle dáváte každému klientovi. Tohle dostane každý klient před, po, vlastně plus vidí to auto, co se s ním děje celou dobu jakoby to u té karbonizace. Jo, takže je to vlastně takové, že máš aspoň papír vlastně reálně z nějakého homologovaného měřicího přístroje. Aby to někdo nebral, že tam stříkáš něco a vlastně se nic nestane. Ne, jako víceméně ten klient to celou dobu vidí. On může u toho stát auta a já mu tu dám klidně židličku, pokud je venku teplo, nebo mu tady uvaříme kafe. Jasné. A víceméně vidí, co se s tím autem děje celou dobu. Jako, že tam není žádný zásah do motoru, jako do motoru nebo něco takového. Okay. Nebo že bychom tam přibývali výmat, teda pokud si toho vyloženě máme to k dispozici tady. OK. A teda dáme sem slevový kód? Dáme sem slevový kód určitě. A nebo můžou říct, že jsou buď to z videa a mají vlastně tu cenu na tom z toho slevomatu. Tak, to vychází víceméně ta slevomatová cena, jakoby, nebo normálně to stojí trojku. Že? OK, takže tam 1000 korun teďka jakoby akčně. OK, takže pokud chcete, jste z Ostravy okolí, klidně neváhejte Davovi zavolat. Volejte mu nejlépe tak o půl jedné ráno. Jo, budu rád. A klidně to můžete vyzkoušet, nebo si se můžete klidně hodit auto na servis, protože kluci to tady teďka rozjeli ve velkém. No krása. Krása. No. No. Nebo ničo. Samozřejmě takhle jezdit nebudem, já si na to objednám ty Japany. A objednám si všechny stejné, pokud to bude jezdit. Uvidíme za chvíli, protože vyrážíme natáčet na Kotouč a vám dar něco dám, ale zbytek potom dám všechen do toho videa solo. Jdem na to! Tak, zkusil jsem si dát kameru tady do sedačky, tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Musíme za dva, za tři to nejde.
Tak já doufám, že vám kluci tady střílí nějaké záběry z ježdění. Já si zavřu okna, ale. A my teďka jdeme ještě vyzkoušet, protože na Libros je odečet trestných bodů a centrum bezpečné jízdy samozřejmě. A mě zajímá, jaké to je driftovat, nebo driftovat, jet prostě po té kluzné bílé desce. Protože my víme, že na ně máme zákaz na driftování samozřejmě, ale zajímá mě, jaké to bude. Aspoň si umí auto. Zajímá mě, jaké to bude to projet se zadokolkou a jak se to bude chovat tady. Já jsem to jednou zažil v Rakousku na Mercedes testování. Je, vidím duhu. Ale tam jsem na tom jezdil jenom chvilku. Takže uvidíme. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připravené i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. Tak už je tu plné polní. Já tady dělám kopáče s Krištofem. Kubík bagruje, Hans řeže trubky. Já mám teda na timelapse, ať víte, jak se tady posouváme dál. Tak, podáváme update. Kuba je mega rychlý, už stihl celé tohle udělat. Ono to jde rychle, protože on se to, no relativně rychle, protože on se teďka bavá. Hned se to dává do vlečky a vozí to tam. Že je úplně pecka, hlavně na to mám mega v ruce. Je hlavně husté, že si to zapojíte prostě za ten bagr a můžete si to vozit takhle, to je úplně top, je to hydraulické. Mega. Dorazili k pandě. Co, hoďka, něco? Tak jsme kecali, víš, jak to uteklo rychle. Lukáš je hodinu a my jeden tři. Ne, jsme tři. Ivore, co tam špekuluješ? Co tam koukáš přes kameru? Co jsi tam špekuluješ? Hej, panda je tam na chata. Fuck, hej. Šemánko. Ahoj. Hejka. Jak se máš? Dobře. Co mě bolí, furt tě bolí zub? Čau. Kurva, to je smrad. Jo? Panda jede bomby. No, a mohu vám pokázat farbe, jak to jsou fajn. Odpadím. Popíči. Popíči. A to jsi sama celo lakovala, že? Tak. A to bude černé? Měla tam jen černé, no. I fialové dekory. Ne, ten čové oklejkáš. Mohu vám pokázat, mám. Ukážeš nám na video aj? No. Tylko to je taký zarys. Jeszcze nie skończony. Mm-hmm. Tak się zapowiada. Dobre. Ale to jeszcze nie skończone. A tu będzie jaki napis? Będzie panda, będą tam loga i tak dalej, ale tu będzie jeszcze tribal, tylko go rysuję. Mm-hmm. Mam tutaj milion wersji tych tribali. Ale nie wiem, który będzie pasował. Huste. Będzie coś takiego. I jeszcze jest pomysł na coś takiego. Popici. Ale to jeszcze jest wszystko. Rozpracowany projekt. Tak. A ty to tu teďka przedzielala, teraz masz lakowną, jo? Tak, ale to tylko tak tymczasowo. No bo inaczej się straszny syf robi z tego. A gdy masz planu dokończyć? Tak, to będziesz mieć na tom? Tak, no od 3-2-6 palet. Popici. Yes. Power. Nalakowane jest. To będzie top. Będzie top. Będzie po japońsku. Będę w nocy malować, a ten silnika będzie w takim kolorze. Żluty? Aha, huste. No, ten silnik jest fioletowy. Jo, to będzie to dobre. Będzie super. To jest LA Lakers. Mhm. To będzie super. Będzie coś takiego, no. I więc dzisiaj będę kończyć, dzisiaj będę malować. A stichasz to na sezonu? No, bez problemu. Jo? Będzie jakaś zudarka już, no. Jo?
No tak, bo dzisiaj maluję i daję klucze jutro Danielowi i on zabierze to, jak mi nie będzie. Ja będę w Warszawie po auto, a on zabierze to do Darka. Huste. Silnik jest już gotowy, cały jest gotowy, skrzynia jest nowa, wszystkie części do miaty już są, tylko trzeba je poskładać, nie? Dobre, nawet top. IRP wyjęłam całe i całe przeguby od nowa, wszystko robimy na nowo. Jo? Całe, ten, przyszły mi teraz rzeczy, jutro będziemy zakładać. No i dzisiaj maluję, bo to do jutra będzie już suche. Mhm. I jutro składam cały, przedek. Cały zestaw, cały przód. Aha. Sanki będę malować, też sanki będą na żółto malowane. Aha. Też będą żółte. Jutro to wszystko składam, leży zawias, on jest tylko zakurzony, się nie powiem. Mhm. I jedzie do Darka, nie? Super. No a body leży jeszcze różowe, tutaj. Tu jest te body. No i body będę malować sobie osobno już, jak Mazdy nie będzie, bo wszystko no jest czarne. No jasne. Bo to jest brzydko, no bo to było porysowane, ale na to przychodzi body i tego nic nie będzie widać. No jasne. To potem wypoleruję jeszcze. A jak to chapy się to drywzi auto. Tak, i to mi w ogóle nie zależy. Zresztą tu będzie skrzydło, tego nie będzie widać, i, ale będzie super. To jest w połodzie podobnie. Jest fajnie, bo jest cały nowy przód. Całe nowe podłużnice są. Aha, widzimy. Podłużnice są całe nowe, no i tu jest wycięte, bo to jest normalnie tak dotąd, nie? Aha. Tu jest wszystko wycięte na całe nowe podłużnice, wymalowany dół auta jest cały, wszystko malowałam. Aha. Cały dół auta, tutaj były dziury, tu była dziura, już też nie ma dziury, jest zdespowane wszystko, tu też jest powycinane, tu są całe nowe podłużnice, wszystko jest nowe. I pod spodem też są nowe podłużnice. Całe jest to udziale, jo? Całe. Puste. Wnętrze jest całe też rozebrane, nie ma żadnych kabli, nic nie ma, wszystko jest pusto. Aha. I tylko dasz będzie cały na środku, nie? Aha. Nie będzie nic, środek będzie taki. Okej. Bagażnik też jest pomalowany, nowo na czarno. No i tyle. Super. Tyle z miatką, jedzie do Darka. I się już nie mogę doczekać, aż będzie poskładany, bo będzie... Dobre, będzie super. 100 koni więcej. No to będzie super. Więc bardzo się cieszę. Hej, zawazite. Bardzo fajnie zawazite. No, fajnie, fajnie, no. Ale dużo pracy. To jest dobrze. Dużo pracy. To jest dobrze. Te aha. Deflektory, bilaki się wycinają. Jo, ty się stichla? No. Kurwa, popici. Jezusmarie. Będzie, nie wiem, 20 sztuk na dzisiaj. No to stać na zaczątek, jasne. Co? To. No i docelowo? Poczekaj, jak tak? A za toletki pod to, dobre popicie, które są. Też jest fajne, ten kolor jest super, no. To jest dobre, to jest mega piękna barwa. Ja to sam widział. No one się, te kolory się świecą, nie? Mhm. Daj, dobra, nie? Fotele będą nowe. Jo? Ale nie masz nowe, nie? No są nowe, miały rok, nie? No. Ale będą żółte. Jaj? W kolorze tego. A, chuste. Bo to te fotele tylko będę obszywać. Aha. Na nowo, w mirku. Aha. I będą żółte. Białe też pasują, ale komora silnika będzie żółta. Ja chapu. Oklejka będzie żółta, więc uważam, że fotele żółte też będą. Je mi to jasne. Je a mi to jasne. Jak mi się znudzi, to znowu przeszyję na nowy kolor. Ja mi to... Ten już zostanie na dłużej, bo jo? Już to nie chcesz działać, jo? Zobaczymy, jak będę mieć jakąś nową wizję, to ostatnio wpadła mi wizja, że chciałam mieć białą miastkę całą. Białą? Wszystko okay. Białe, wszystko okay. Białe. Okej. Okay. Ale zobaczymy. Ale to różowa. Różowa, pink. Kdyby vás zajímalo, jak vznikají třeba deflektory? Tady se to takhle vypaluje na laseru. Teďka to palí skrz. Pak to bude ještě vypalovat vlastně logo a vlastně všechny klíčenky a všechno vzniká tady tím způsobem. A pak to vypadá takhle. Ptal, kolik chci mít, co tam je zetu? A jsem říkal jako, že 300 pár, nebo 380 nemají, takže on říkal 300 pár je dost, že? A v jakém je zetu? Já vím, ale ty si dovezli je zetu. Protože tam to bylo v prdeli. To jsme točili, myslím, v tomhle výkli v logo to bylo. A je tady schované, že? Nový šilník. Takže začínáš už stavět no. Do Lexe. Kučanka, má to tlaky? Tak je to dobré. Tam ten měl tak... Klika nebyla. Tam to měl tlaky trošku jinde. No, to jsem měl spíš na tlaky. No, tak jsem to chtěl říct. Že Mara dneska dovez motor, za chvilku se vrhne do stavění. A kdy to uvidíme jezdit? Kdy? No, možná v letě. Jo? No. Tak jako, jak chcou ať jet, jakože ať to startuje, se s tím svezu v letě. Ale na značkách tak to asi nevím, možná podzim, jestli to vyjde, těžko říct. Uh-huh.
Pro mě důležité se v tom svést vyzkoušet, jak to funguje, a víš, jak bodykyde takové, to je úplně to poslední. No jasné. No a dneska tady dorazila jiná návštěva s tamtím krasavcem. Pšt. Pšt. Ahoj. Čau. Co jsem to přivez ukázat? 370. Krásnou, ale. Brutálně krásnou, Barto. Svezeš nás? Můžem, no. Jo? Tak jo. A jedlo to máš. Půl roku odletá. Kluci, já nemám akorát klíče. Tak jenom si mi je tam dáte ze stolu někam tady. Půl roku to máš? Od hlubského leta, no. Ty vole, ten setup je fakt krásný. A to nemáš Origo narazníky, že? To nesmo bodykit. Nesmo bodykit? Ten je originál. Jakože já jsem zastance 350, ale tadle 370 je fakt krásná. Brutálně. Moc se mi to líbí. Ten setup těch kol, ta červená k tomu, fakt je to boží. A výkonově tam je něco dělané, nebo? Je tam sání, kánkové a hladič, oleje, jinak. Jo, klasika. Je, jo. Jinak si do toho nevrtal. Podvozek, tam je iBug. Aha, aha, tak to jsem zvědavý, tak jde na to. Tyhle, ten posez je příjemný. Co to máš za čudlíky tady? To jsou ty kroužka ve těch světlech, víš? Aha, okej. Okay. A to druhé jsou tady také ambientní posvětlení dodělané. Aha, to tam je, jo, tam je. Plus tam ještě v čočkách, víš, takové červené diody. Aha. Ale to bude vidět až v noci. Takže to máš nastavené takhle. Okej, okay. To je cool. A tady je nějaký tady display, nebo? Tady je kaslík. Jenom kaslík. Okej. Okay. Některé ty verze mají tady navigaci, aha. Že, ale. Jako to v takovém autě nepotřebuješ moc. O, červené pásy. Chápeš, to není auto na luxus, že? No jasné, no. A jsi spokojený? Ale jo, není to sice M-ko, ale... A ty jsi měl předtím M-ko, jo? No máme ještě M-ko, M4 v garaži, takže to je něco jiného. Že? Tak, jako já tě chápu, no, ale tohle je takové podle mě surovější asi, ne, než to M-ko. Tak má to něco do sebe, to úplně jiné auto. To znáš, no, Japonsko. No právě. Tyva, docela to duní. Můžeme doleva. Docela to duní. A ty jsi to říkal, že to nemá přepážku, že to je docela dost slyšet, no, že? No, to nemá, že? Takže ten vyfuje přímo pod tím kufrem, takže tady sedíš jak subovku. A tak, víš, jak je to víkendovka, to asi nech... Tak. Nevím, jako mi spousta lidí vždycky píše, jestli 350 třeba je dobrá na daily. Já jim říkám, že jako... Každá auto je dobré na daily. Dá se s tím fungovat, ale podle mě to není úplně jako tip top, víš jak. A hlavně já říkám vždycky všem, že... Když máš to auto jako víkendovku, tak když do něho sedneš, tak máš radost z toho výkonu a z těch věcí. Ale jak s tím jezdíš na daily, tak ti to přejde, že? Přijde ti to nejede už to auto tolik. Přesně tak, no. Doleva. Ty, ale má to hodně podobný zvuk jak 300 padina. Jako feelingově, víš? Že oni jsou docela dost unikátní, ty 350 tím svým zvukem. No, hlavně to je taky jako bekvečko, že motor. No jasné, jasné. No. A ty to prodáváš tohle, že? Je to na prodej. No. Takže pokud někdo chcete, tak na Bazoši asi, že? Na Bazoši to je. Já vám to když tak hodím odkaz pod video, můžete na to kouknout, třeba pokud někdo má zálusk. Říkal, že ti volá hodně lidí, že? Jasné. Tak já to chápu, protože když už si kupuješ takové auto, tak ho chceš mít jako líbivé. A tohle je brutálně líbivé, co si budem. Hlavně jich moc není, však to už je pomalu jak 350, že? Mhm. A ty jsi tady vyřešil přehřívání oleje, asi jo, ne? Je tady ten chladič. Je tady chladič. Radio asi ani neposloucháš, ne? Vůbec. No. To vždycky taky každý úplně. A co za radio? A to říkám, kam, v takém autě prostě v životě neposloucháš radio. Si užíváš prostě ten zvuk a tu jízdu. Tak pustíš tady to radio, tak neslyšíš ten motor, nebo je taky nejistý úplně. No jasné, no. Je, to má výdechy stejné jak 300 padina. Hustě. A líbí se mi, že to je fakt, že 50 je taková zaoblená, že jo, hodně. A i interiér a tak. A tady už je to takové ostřejší ty věci. Propracovanější trošku. Je, no. I ten exteriér je vlastně o dost ostřejší, rysově. A vlastně to je jakoby facelift, jakoby ten, to nesmo je jakoby facelift, protože ta 370 první nesmo měla ty narazníky zase úplně jináčí. Aha. OK. Tak to je relativně nové auto. Konec roku 2015, no to je. Ty opět mi to chybělo. Jak byla ta zima, víš, jak já nejezdil s těma autama, tak prostě...
Tak, máme po projížďce. Děkuju moc, bylo to velmi příjemné. Bylo to velmi příjemné. Ještě jednou se pokochejte, jestli chcete. A to křídlo je taky Nismo? Nebo to je Origo? Jo? Ty rysy toho auta jsou fakt boží. Překvapil jsi mě, moc hezké to je. Možná kdyby to bylo víc ve stříbrné nebo v jakékoliv jiné, tak to tak pěkné nebude. Moc dobré. Ještě jednou děkuju moc za svezení. Měj se. Tež. Čau. Krištof zkouší teďka trička. Zkoušíme nové stříhy a nové věci. Jako tohle ti sedí, když ty. Asi nejvíc. To je bomba, ty vole. Takže to bude. Jo, to je bomba. To je bomba. Hej, mně se to líbí. To je divný materiál. Je, no. Ale když to potiskneš jako oldschoolovýma designama, kámo, jako tak to bude styl, podle mě. Kdyby to bylo kamo laskové, víš, bych vám udělal význam. Dívej, to je dobré, kamo. Kdyby to bylo potiskl oldschoolovýma designama. My totiž vybráme oversize střihy, abyste věděli. A to je úplně velké. To je to, co měl Kuba, že? Tak co jdeme na ryby, děcka? No dobré, ale prostě to zkouši jenom na mě, který... Tak ty jsi model. Máš to na hlavu oka? Proto já mám velké uši, víš, mi se to uhýbají. Ne. Kamo, s těma velkýma ušama ještě, jak by si do ty ruce, než by si fakt letěl, vole. No já si myslím, že už tak kolikrát fukne vítr, tak mám problém jako s hlavou. Hej, ale on mu sluší ten klobouk. Jo, jo, jo. No jasné. Ne, ne fakt, ale. Jako fakt. Počkej, klobouk jde na hromadku to, co bereme. To bereme, stupero. Mhm. Dobře, to triko asi. No to asi ne. Klidně mi napište do komentářů pod tohle video, co byste třeba chtěli za produkt nebo za mikinu nebo něco takového stylově, no, i střihově a my se potom podíváme. To je dobrá barva. No to bude taky. A barvu jako neřešte, spíš ty střihy, já jsem objednal tak jako random. No a napište mi do komentářů, jestli je lepší klasický střih anebo oversize. No jako tady ten, on není špatný, ale prostě ale on dělá ten, jakoby ty boky jsou divné. On je měkký, víš? Jo jo, ten je tisíckrát lepší, jo. No. Ale ty jsi říkal, že ten nebyl drahý, ne? Jako, že je drahší. A ten je dražší než tamten, no. Ale tak a přímo, berem pruty a jdem tam nahodit dutičky. Na čajočky. Dobré, a co to triko, to berem? Hej, a jakože mi vše v pohodě, ne? A teď chápeš, mi sluší všechno. Jako to je pravda, v tomhle setupu je to dobré, kamo. Začali jsme teďka hodně dělat lasagne. Jak z Lidlu. To dělá, to tak obrátíme. No, máme to tam vykydej. Nemáme talíře, takže používáme misky na bramburky. No, furt, no teď to vypadá líp, než když jsi vařil včera ty. No ty jsi to zamíchal totiž. No já jsem říkal 9? 5,5. Ne, 9, kamo? Tak to roz, to podle mě by rozteklo. 5,5. Ne, dole, nemačky start. Aj, more. 5,5, ne 4,5. No to ty stál 6. Ježíši Kubo. Tak to vytáhlo úplně dřív, ne? No, to neumíš vytáhlovat to dřív. Hanšel klasikou. Pařížák. Ale... Ne, počkej, dneska má... Pikantní, syra. Pikantní se syrem, vole. Ale akorát to mě dneska neskazíš. Ale ta pikantní je po píči. Ta je moc dobrá. Asi si k tobě pro jednu zajdu. Klasicky. Handě, není ti zima na kolena? Do not hit my bitch, I might just hit his lip quick.